Vaško, ty jsi dneska nastoupil víceméně v základní sestavě, zahrál jsi dost, je to tak? Jo, je to tak, jsem rád, že jsem dostal šanci, že konečně jsem se probojoval, no. Měl jsem 11 střídání vlastně, než jsem teďko naskočil. Nastupoval jsi i v přesilovkách, takže trenér ti dal, nebo trenéři ti dali celkem důvěru? V přesilovkách jsem nenastupoval. V oslabeních? V oslabeních jsem byl, no. Snažil jsem se, no, bojoval jsem, tak jsem rád, že se nebáli mě tam pouštět, no, takhle poprvé. Přesto jsme prohráli, ta hra nebyla úplně valná, co se nám nejvíc pokazilo? No, dostali jsme v první třetině 2 góly, no. Jeden jsme dali a na jeden gól se nevyhrává, no. Je to škoda, šance jsme měli určitě vyrovnat, takže já nevím, no. Bojovali jsme do poslední chvíle a to nevyšlo, no. Co ta návštěva šílená, co tomu říkáš? No, není to dobrý, no. Není to dobrý, hezký pocit, když je tady prázdná hala, že jo, skoro. Že se na tom hodně podepsala televize, že to byl televizní přenos? To si nemyslím, já nevím, čím to je. Asi, že se nám nedaří, tak lidi nechtějí chodit, fakt nevím, čím to je.